Sufem Fofanou a dostane žlutou. Odrazil k Badiašilovi Wanderson. Ještě Badiašil. Nebezpečný míč, který Walter Benítez dokázal skrotit. Leko. Tchouaméni. Tam není nikdo. Plně zbytečný pohled, zatím se hraje dál. Problémy tam ale má Budaují. Zatím ale může být spokojnější ta domácí většina. Tohle je Holand. Tchouaméni má místo před sebou. Martins posílí Monaco v následujících minut. Brahim. Thuram. Teď zase jet proti čtyřem na druhé straně. Thuram vede balón až do pokutového území. Tečovaná střela těsně vedle. To by byla velká paráda. Porání Khéphrena Thurama, kdyby tohle skončilo i golovou tečkou, ale teď zase měla. Daroval balón Khéphrenu Thuramovi. 3-3. Zadu to dobíhá ještě Tchouaméni, který ale musí dávat pozor, ten už žlutou má. Konec. Thuram. Tímhle Boadu nemohl nic dělat. Ještě je to ale Tchouaméni. Boadu čeká na malém vápně, jenomže bude z toho nic, který naznačuje hráčům, ať už tam samozřejmě